Brigitte Agreta! Jo! Převlečení! Je, máš vláček! Myčka je! No tak a tak skládá! Ježiš, máma vyspala. Šimi, nerozbíjej to na tálce. Šimonku! No, dej to zpátky. Princezno, vy se máte jít učesat. Ahoj, jo. Já vás vítám u nového videa. Dneska je teda středa. A mě čeká dneska po roce kinda. Takže velké nadšení, určitě mi budou zase brát krev. A hlavně musíme dát ještě i recept na antikoncepci. Takže to mě dneska čeká a předtím chci si ještě nakoupit, protože máme úplně, ale úplně prázdnou lednici. No a Natálka se teď právě obléká. Šimonku, co to pítí, kam ho neseš? Jsi zbláznil, ne? Já jsem řekla, že do pokoje nic. Chystá a jdeme do školky. Poveze nás teda, pojedeme autem s Marťou, že Natálka nechce na kole a s Koubíčkem jasně. Chceš to? Šimonek si poslední dobou docela dost užíjí na kaších. No, ta je výborná. Proč to děláš takhle? Pane bože, trdlíku. Chceš udat kapesník? Jo, fiflenko, nože. Já jsem teda zapla za pomocí Šimonka pračku a Myčka už mi je a jdu si nachystat snídaní. My jsme úplně, ale úplně vyžraní, jo. To je jediná zelenina, co nám zbyla. Takže si dám ten proteinový chléb. Mám tady zbytek té česnečky, ale tak jakože zbyteček, kuřecí šunka a zůstal tady gouda, tak si dám i k tomu goudu jakože na plátky, ať se to nemusí vyhazovat, takže snídaně a půjdu pracovat. Vyjedete, pápa? Je, ty máš batůžek? Jo, máš batůžek, musíme ti taky koupit, že? A kam jedete, Šimi? Co, nevíš, kam jedete? Jedete hlavně pápa, že? Dneska je venku hnusně. Tak čau, plácneš. Šimi, se se mnou nebavíš? Šimi. Hej. V botech. Tak snídaně nachystaná a práce. Je právě 11 hodin, já jsem skončila s prací a zrovna jsem se dívala, že mi doprala pračka, ale mám ze včera ještě v sušičce prádlo, takže to jdu rychle poskládat, abych to tam hodila do sprchy a hurá do Kyjova, potřebuju jet nakoupit, protože fakt v lednici není vůbec nic, jako už ani žádný zelenina, žádný uzeniny, fakt tam je úplně, ale úplně jako vybíleno. Ale napadlo mi, že se mu mohla umyt, ale bohužel na to už jako nezbývá čas. Možná jak dojedu potom z Kyjova, že bych to jako umyla, než tam naskládá ten nákup, uvidíme. No a potom vlastně na gindu a vlastně pro Natálku do školky. Mám pocit, že ty dny hrozně rychle utíkají a já fakt pořád nestíhám jako. 11:30 a já normálně sedím v autě a po hrozně dlouhé době vám můžu říct, já stíhám. Já jsem na gendu na jednu hodinu, takže mám hodinu a půl na to, abych nakoupila. Chci je teda ještě do Pepka, protože oba dva naši chlapi nemají co na zadek. Musím koupit trenky, takže se stavím ještě v Pepku, no a potom nakoupit, ale tím, že mám prostě daný seznam, co chci koupit, tak většinou je to rychlovka, takže věřím, že to bude úplně v pohodě a dojdu na gendu na čas. Jako celkem hrůza. Chlapecké boxerky vůbec neměli. Pro chlapy měli, ale hele, jako vzala jsem jenom jedny, protože neměli vůbec ani jedny L-ka, tak jsem vzala M-ku. A jestli mu to bude, tak když to koupila druhé. No, ale samozřejmě nejdu s prázdnou, jo. Šímovi ponožky, protože má malé už jenom. Do toho i Natálce samozřejmě ponožky. Potom, aby Natálce nebylo líto, protože jsem Šímovi vybrala tepláky, tak jsem mi koupila, hrozně se mi líbilo to tričko.
takový mašličky, už teda s krátkým rukávem, myslím, že bude nadšená. No a Šímovi potom tepláky, tady pak, protože Pepko má nejlepší tepláky, na šňůrku normálně klasicky a potom jenom takové žluté, na řití. No a potom takové, no jako 5 kilo, raz, dva, no. Právě jsem zaparkovala u Gindy a úplně jako nechápu, jak dneska nádherně stíhám a to fakt všechno jako v klídečku, žádný honění, krása. Jsem to trochu zakřikla, respirátor v autě jsem zapomněla, takže ještě rychle utíkám do auta. Ach jo, to prostě nemůžu mít všechno v pohodě. Samozřejmě srandu, jo? Jak mě to nebaví, nebaví, nebaví. Tak já už mám po, je to dobrý, není tam žádný miminko. A vypadá to všechno v pořádku, samozřejmě musíme počkat na stěry. No, volal mi teďka Adoš a Šíma normálně spal 2,5 hoďky u tchánovců na křesle. No, mé v obyváku si jako ustlal a spal tam. Takže za chvilku pojedou dom a vyzvednou zrovna Natálku ze školky. No a já jedu dom, protože jsem neobědvala, takže si udělat nějaký oběd, ale a když včera vytáhlo vepřové maso, tak to hodím prostě jako jenom do horkovzdušky a chápem? A vlastně ani nevím, co budem dělat odpoledne. Kdo ví. Já jsem právě dojela k baráku a mně dojde SMSka z pošty, že mám na balíkovně balíček a hádejte co, konečně došly ty zatemňovací závěsy. Děti konečně nebudou stávat o 6:30. Doufám teda, že to hrozně moc pomůže, takže asi vyskládám nákup, přezu si boty, protože na podpacích určitě nechci jít na poštu a půjdu si dát trošku kroku na poštu. Vždycky mi píšete, jak vás to hrozně baví, takže tohle takový náš úplně jakoby klasický nákup týdenní, bych řekla. Toaleťák, ten teda nekupujem každý týden, ale byl zrovna v akci, jo. Potom Šímovi do nutky, dneska neměl jahudové, tak jsem mu vzala malinové. Potom tady mám tyčinky, samozřejmě děti milují, byli v akci Delisi, dlouho neměli nějaké oplatečky. Natáce Kinder mléčný řez, a to žere po kilech jako šílený. Potom mě proteinový toast, ten úplně miluju, intimní ubrousky. Potom jsem vzala dětem, chtěla jsem vzít maliny, ale měli jenom 2 balíčky a ty maliny byly tak nechutné, že jsem vzala takhle jako duopak, borůvky a maliny. A ty borůvky vypadají fakt jako božsky. Tak doufám, že tak budou i chutnat. Jako za kilo tohle. Oh. Tousták, potom tady je fuet. Ten mě hrozně začal chutnat. Já jsem ho vlastně koupila na oslavu a boží. Takže potom nějaké kajzerky. Tady jako nikdy nám nechybí Adam klasický. Já miluji tady ten Madeland Light a teď měli v akci Krolevský, ten mám hrozně ráda, tak jsem vzala jeden light, ale co miluji nejvíc, tak je uzený, takže ty mám zrovna 2, jo. Potom tady mám prezident linii, Natálce chtěla, že jo, čokoládový, tak to jsem jí vzala. Okurky, letos chci poprvé zavařovat, protože my máme neskutečnou spotřebu okurku. Smetana byla v akci, nějaké jogurty, žampiony, niva, tam mi nesmí nikdy chybět, že jo. Mají v akci zrovna štyrské párky, takže jsem vzala, boží, milujeme. Potom tady tuhle zrovna měli v akci a ta je taky skvělá, krůtí, ale ona je tak hrozně šťavnatá, tak jsem vzala, mi se zdá, že 2. A potom Edíkova, to je normálně vepřová, to jsem vzala 3x. Potom uzená slanina, měli v akci zrovna kuře i z kostí, já to vždycky si vykostím, že jo, a udělám vývar, takže mám v plánu dneska udělat vývar. Potom tady mám nějakou uzeninu, tady mám krkovici uzenou a mají zrovna Natálčinu oranžovou šunku v akci. Okurky, ty nikdy nesmí chybět, rajčata, papriky, kedlubny, mandarinky, brokolice, protože Natálka došla s tím, že ve školce měli brokolicovou polévku a hrozně jí chutnala, takže udělám brokolicovou polévku, jarní cibulka, hrášek, brambory a poslední džusy měli v akci Relax, tady ten mango, ten chutná hrozně Šímovi a Natálce klasiku, ta miluje pomeranč. Ale tohle je roztomilost. Taková tašika, to je boží. Hurá, hurá. Jako bude po třetí, já jsem ještě neobědvala teda. Ale já to chci jít zkusit, ale teď mi napadlo, že bych to asi měla první oprat, že?
Ale jsem chtěla zkusit. Vypadá dobře. Ježíš, to bude paráda, jestli to fakt bude fungovat, jak má. Ale půjdu to hodit do pračky. Prvně to vyperem a večer to dáme. Moc toho nevidíte, co mi to nedalo a prostě jsem to musela zkusit. Ale tady to potom dám naopak. Ono to vlastně odstává díky tomu nahoře, takže to musím dát naopak, ale boží. V tom pokojíčku je opravdu tma. Fakt paráda. To z toho nadšená. Tak, ještě aby to bylo super, že fakt děti nebudou stávat tak brzo a budu spokojená. To jdu teda rychle sundat, jde do té pračky a rychle si udělat to jídlo, protože už začíná mít sakra hlad. Jako včera to pěnilo trochu a opět mi nedošlo, že tam mám jenom dva závěsy a já doufám, že to nezačne téct ven. Ježišmarja, já jsem jantar. Já dala teda vařit ještě brambory rychle a tady jsem našla nějaké hnusné brambory a ještě batátu, kde si zapomenutou. Tak to uvařím a potom to takovým tím slepičkám. Ha! A někdo zvoní. Kdo to zvoní? Čau. Čau, chlape. A mně došel právě balíček z Mindproteinu, tak se na to můžeme spolu kouknout. Já to asi vyskládám na linku. A pondělí, úterý, cink, horkovzduška, pondělí, úterý, platí sleva 42%, vše máte dole v popisku videa a hrozně moc děkuju, pokud nakoupíte přes ten odkaz a podpoříte mě tak. No taky pojď, tak polož pití. A brácha taky, tady pojď, tady. Pořádně, musíš pořádně. Opatrně, vemte si to do obýváku, ať to tady neujede na té dlažbě. Natálka vezme do obýváku na ty. No, vem do obýváku, jo? No, máš nové, ale nebudem se vyslíkat. To musíme první oprat, lásko. No, já jsem tady teda vyskládala. Konečně mají sice v novém kabátu BCAčko, to, co jsem pila, takže jsem si hned udělala zásobičku. Potom tady mám nějaký tanga, černé, kaky a šedé. Potom jsem si udělala zásobu opalovacích tabletek, už beru vlastně druhé balení, tak kdyby náhodou jste mi to do leta chtěli vykoupit, tak jsem si udělala radši zásobu. Potom ponožky, potom tady tohle jenom došlo, ale chtěla jsem vám ukázat, co v tom je. Je tady, tady ty moje oblíbené proteinové tyčinky, na Instagramu probíhá soutěž o ně, takže si můžete zasoutěžit o celou tu krabici tady tuhle. Potom sportovní podprsenku, já jsem si objednala minulý měsíc, ale XL-ko a bylo mi velké, tak jsem si teda vzala L-ko a je úplně boží, hlavně ty záda jsou úplně krásný. No a vlastně k tomu i jsou tady ty legíny, které já vám ukazuju už několikrát, já mám asi troje nebo čtveři dokonce s tou kapsou a jsou ultra pohodlné i na normální nošení doma, takže to vřele doporučuji. Já vám to když tak nahážu dole do popisku videa, ty odkazy jednotlivý na to. Haleluja, jdu obědvat, ještě jsem fotila na Instagram ten Mind Protein, takže se to zase trošku protáhlo, ale krása, dobrou chuť. Mi tady teda právě doždímává pračka, ale já to úplně nechci zakřiknout, jo, ale obě děti si už asi 15 minut hrají sami v pokojíku a není tam křik, to je co říct, jako. Tak, závěsy už jsou oprané. Jsou pěkné závěsy, tak jsem je dala rovnou usušit na tu garníž a paráda bude. Já teď, že půjdu uklidit tady ty věci a našla jsem tam ještě granolu, kakaovou a ještě i s kořicou a byly úplně skutečně zvlhlé, takže jsem to tam přidala slepicím do těch brambor, který jsem mixla a mají z toho takovou krásnou jako šlichtu, no. A musím počkat, až to schládne a potom jim to zanesu. My si opět hrajeme, no nemáš za trenky, kámo. Takže musíme schovávat zadek. Úžasný. No, jsou tam závěsy nové, že? No, máme nové závěsy. Krásně uschnou a krásně to tady voní tou a vyváží z nich. A doufám, že takhle budete ráno vstávat aspoň o 7:30. Ha? No, tam bude spinkat. A musíme ti objednat novou postel. Už velikou, jak na tálce. Jo, chtěl bys takovou postel? Velikou. Tak já si právě nachystala večeři, krásně 17:40.
Mám teda proteinový toast, oba namazané žervé a tady mám tuňáka a tady šunka a gouda. Vajíčko a kedlubna. Já si tady právě hrála, protože nevím, jestli to šlo na nějakém záběru vidět, my jsme měli až po odsaď krabice. Takže jsem natrhala samozřejmě na podpal a potom se nachystala dvě velké krabice na tlace do školky, protože sbírají papír a samozřejmě jako letáky a tak to nepálíme, takže to dáváme na sběr. Jdeme uklízet. Ne. Jo. Není. Není, super. Kde je? Ano. Oranžový, aha. Tak až uklidíme tady pokoj, tak mamka doveze vysavač a vysajem ho. Tak jo. Tak jdeme uklízet. Dneska ale tady moc není bordel. Ještě něco si. Máma bude uklízet, tak? Tady bude uklízet, tak? A já budu uklízet tady. Dobře, tak začni, hurá. Pane bože. Naštvaný Šíma. Šímo, Šímo, uklidni to. Počítej, tati. Pančo, klidni. Go. Po, má, tu. Jedna, dva, tři, teď. Šímo. Šímonku, už nekramáš, když je uklízeno. Dej to zpátky, Šimonku. Tam to dáš, nebo tak tam... Je po půl desátý a Natálka absolutně nemohla usnout. Během té hodiny a půl byla třikrát na záchodě. Pořád maminko nemůžu ležet, maminko nemůžu spinkat a tak. Hrůza, ale aspoň jsem si zastříhala videa, takže pecka, takže paráda. Já se na vás zase budu těšit teda zítra, ahoj.